všichni, kdo se na nás právě díváte. Dnes tu pro vás máme naši českou abecedu. První v abecedě je A. A jako auto. B jako beruška. C jako citron. Č jako čepice. D jako dort. D, tady nic nemáme, ale mohlo by to být D jako ďáblík. E jako eskimák. F jako flétna. G jako guma. H jako had. Ch jako chleba. I jako indián. J jako jahoda. K jako květina. L jako list. M jako motýl. N jako nůžky. Na ně tady k tomu se nám moc nic nehodí, tak jdeme dál. O jako oči. P jako pes. Q jako kvido. R jako ryba. Ž jako řepa. S jako sluníčko. Š jako švestka. T jako telefon. Ť, to by mohlo být jako jméno, ťapka. U jako umyvadlo. V jako veverka. Dvojité V, jméno Valdemar. X jako xylofon nebo Xénie. Tvrdé I, říká se mu Y, tak jméno Iveta. Z jako zvon. Ž jako žába. Za doprovodu mé písničky si celou abecedu ještě jednou zopakujeme. Abychom si pro vás k abecedě nenachystali zase nějaké domácí úkoly. Vytvořili jsme proto pracovní list, který najdete na našich školních stránkách Osmec online. Co máte dělat? Naučit se abecedu, nebo hlavně rozpoznat písmenka. A za druhé máte obsat na papír malá psací písmena, u kterých uvidí zelenou tečku. Vy tady v tom pracovním listě, když si vyjedete nahoru, tak vidíte tabulku s celou abecedou, takže tady podle toho se můžete učit a psát. Tak všechno, co budete psát, ta malá písmenka jsou všechno, co jsme dělali spolu ve škole, jak první A, tak první B, takže je to opakování, není to nic nového. Za prvé, jak se učit písmenka, tak postupně, já jsem vám tady udělala ukázku, návod jak na to, takže v každé v té tabulce je okýnko s jednotlivým písmenem. Každé písmeno má u sebe obrázek. Hned první okýnko má obrázek auto. Řeknu si, na co auto začíná. Auto začíná na písmeno A. Vždycky tam najdete od každého písmena všechny jeho podoby. Takže je tady tiskací velké A, tiskací malé A, psací velké A, psací malé A. K tomu, abyste se naučili pojmenovávat všechna písmenka naší abecedy, vám pomůže určitě i slabikář, který máte u sebe doma, a nebo vnet konců moje písnička, kterou jste před chvíli slyšeli. Druhý úkol, tady jsme říkali, že máte psát, máte opisovat písmena, která mají u sebe zelenou tečku. Jsou to všechno malá písmena. Tak, když uvidíte tu zelenou tečku, napište to písmeno na papír. Tady máte ukázku, tohle by mohl být váš třeba papír. Pokud nemá linky, tak si tam aspoň udělejte ty čáry. A ještě se naposledy podíváme nahoru do tabulky abecedy. Takže začněte od začátku, od Ačka. Tak
Koukám, kde je nějaká zelená tečka. Zelená tečka je u malého A, tak to musím napsat na ten papír. Druhé písmeno B jako beruška. Nemá u sebe žádnou tečku, nic nepíšu na papír. C taky nemá u sebe žádnou tečku, tak nic nepíšu. No a takhle prostě postupujte dál. Tady vidíme E, že máme malé napsat až. Maťo, až dojdete k poslednímu písmenku žet. No, až budete mít tuto práci hotovou, všechna písmena se zelenou tečkou napsaný na tom svém papíře, byli bychom moc rádi, pokud máte tu možnost, abyste tu práci svoji nafotili mobilem a zaslali nám ji na e-mailovou adresu markéta.popelková@osmeč.cz. No a to je pro dnešek všechno, takže ahoj a mějte se fanfárově.